sílu společnosti, abyste jednou neměli problém se servisem. Dobře si to uvědomují i u další společnosti. My jsme společnost Meridaček SRO, která na českém trhu působí již 13 let. Byla založena v roce 1997, původně jako importér, výhradní importér značky Merida. Postupně se portfolio námi zastupovaných značek na českém trhu rozšířilo o oblečení BME, přilby Laser, komponenty Rotor, ControlTech či freeridová a dirtová kola UMF. Který produkt na stánku je pro vás nejvýznamnější? Já myslím, že z té letošní kolekce...